Vítejte u 78. dílu Zink News. V týdnu vyšla nová upoutávka na hru Ghost of Tsushima s názvem Žene bouře. Po zdrcující porážce ze strany nelítostných mongolských útočníků musí vznešený samuraj Jin Sakai obětovat všechno, aby ochránil to, co zbylo z jeho domova a lidu. Při své epické výpravě za osvobozením Tsushimy bude donucen odhodit své samurajské zvyklosti a přijmout méně konvenční metody, aby mohl kráčet novou cestou, cestou ducha. Již nyní pro vás připravujeme recenzi, kterou budete moct číst 14. července. O 3 dny déle pak hra vychází i s českými titulkami. Od spuštění World of Warcraft Classic uplynul již skoro rok a autoři se v pravidelných fázích snaží postupně přidávat obsah, který má připomínat ten správný požitek ze hry, jenž měli hráči od jejího spuštění v roce 2004. 28. července se pak tato vanilla verze dočká své 5. fáze, která přinese i jeden z nejlepších eventů. S ním se samozřejmě zpřístupní i questline Scepter of the Shifting Sands. Pomalu je tedy čas začít sbírat potřebné vybavení a suroviny, abyste byli na tuto událost důkladně připraveni. První týden se pokračování The Last of Us Part 2 rozhodně v prodejích dařilo, jelikož se jednalo o nejrychleji prodávanou exkluzivitu pro PlayStation 4, kdy hra jen za první 3 dny prodala přes 4 miliony kopií. Během druhého týdne ovšem došlo ke zpomalení, kdy se střetla s 80% poklesem, což jí ovšem stále vystačilo k udržení prvního místa. Pro srovnání se tak nabízí čísla ostatních exkluzivit, kdy Uncharted 4 A Thief's End ve stejném časovém horizontu doznalo poklesu prodejů o 78%, zatímco snížení prodejních čísel pro God of War z roku 2018 a Marvel's Spider-Man dělalo jen 35%, respektive 42%. Všechna tato čísla počítají pouze s fyzickými kopiemi hry. Série Mafia by bez Tommyho Angela nebyla tím, čím je dnes. Jakožto hlavní hrdina hry Mafia The City of Lost Heaven z roku 2002 i chystaného remakeu je to spojnice se zločineckým podsvětím Ameriky ze 30. let 20. století a je to takový ten sympatický antihrdina, kterého každé mafiánské drama potřebuje. Pro všechny fanoušky této české srdcovky bylo příjemným, ale zároveň uklidňujícím překvapením, že si tohoto hrdinu nadabuje opět Marek Vašut. Ještě více nás pak může těšit, že se podařilo oslovit téměř všechny dabéry z původního dílu. Informoval o tom Hangar 13 ve své zprávě. Teď už nám nezbývá nic jiného, než se jen těšit. Horizon Zero Dawn dostal oficiální datum vydání na PC, které bylo nastaveno již na 7. srpna, kdy vás hra ve své kompletní edici vyjde na 50 euro, tedy 1335 korun. Předobjednat si ji můžete již nyní na platformě Steam, toto oznámení pak doprovází ještě speciální PC trailer, jenž ukazuje různá vylepšení oproti svému konzolovému bratříčku. Samozřejmostí tak je odemknutý počet snímků za sekundu, možnost přemapování jednotlivých kláves či mnoho voleb u nastavení samotné grafiky. Hráči na osobních počítačích se tedy jistě mají na co těšit. Uplynulý týden byl na Epic Games Store ve znamení herní adaptace populárního seriálu Stranger Things a pohledného poletování ve hře AR Memories of Old, kdy se v obou případech jednalo o určitě příjemné herní tituly. Od 2. července se pak všichni zájemci mohou ponořit do vizuálně pohledné puzzle adventury Hue. Tento titul má na svědomí studio Fiddlesticks. Vydáte se v něm do krásného světa, kdy se pokusíte najít svou ztracenou matku, což se uskuteční skrze řešení velké porce hádanek. Brněnský závodní okruh si pro svoji propagaci na Facebooku vytvořil první díl malého seriálu, který v živých kulisách paroduje sérii Grand Theft Auto. Prý se již připravuje i druhý díl. Z našeho pohledu se jim video většinou natáčené dronem přímo v areálu brněnské trati, v němž účinkuje motocyklový stuntrider Adam Peschel, docela povedlo.